Tak jo, tak super, já vás tady vítám. Moje jméno je Petra Stupková, vítám vás teda tady na přednášce o GDPR. To je obdivuhodné, že jste tady ještě vydrželi, a když takhle hezky, tak se vůbec divím, že ještě jste zůstali poslouchat, jak říká moje sestra, právnické plky, které nikoho nezajímají. Takže pojďme na to, je to rychlé a zběsilé a je to tak, že už jako předpokládám, že to základní povědomí máte, poněvadž teď jako je řada prostě seminářů, workshopů, webinářů a všeho možného, co tak jako vůbec v nabídce existuje, takže já věřím, že základní právní povědomí máte a teďka už jenom na to nastavíme prostě trochu tu praxi, aby už jste věděli, co s tím. Nejenom, abychom si vysvětlilovali nějakou jako nudu, šeť, teorii. Tak, za mnou chodí klienti a v podstatě jako se to opakuje, ale takový to jako nejlepší jsou jako... Takže teďka musím teda všechno smazat, začít od nuly, jo. Jako zpracovatelská smlouva, jo. To lidi mají pocit, že musí mít podepsanou od Marka Zuckerberga vytisknutou v Shannonu, bez toho se nehnou. Slyšel jsem, že jako Facebook a Google zavírají krám. Já teda taky, končíme všichni jako s GDPR, už prostě nebudeme nic dělat. Jeden klient dokonce říkal, GDPR, víte co, já na to kašlu, já radši koupím nějaký SMSky pěkně po spamu, to bude vývar zase. A takže jako názory se různí, jediné, co jako je spojuje, je taková hysterie, řekla bych až, poněvadž jako řada subjektů teďka jako vyplula na trh jako s cílem vyděsit a zkasírovat. A mě, já jenom jako si myslím, že prostě máme jako perfektní úřad, který nad tím jako vším dí, a to je Úřad na ochranu osobních údajů, který si myslím, že je velmi rozumný ve své rozhodovací praxi. Já rozhodně si myslím, že nemá cenu teďka se pouštět do nějakých opatření, které vás budou stát mnohem víc, než je třeba jako hrozící pokuta, jo, nebo něco, co by pro vás mělo být jako úplně jako hlavní položkou teďka ve vašem podnikání. Na druhou stranu je zase dobrý osobní údaje a jejich ochranu ve vašem podnikání úplně nepodcenit. Takhle jako si myslím, že vypadá většina lidí, kteří prostě přijdou do kanceláře po tom, co viděli nějakou přednášku o GDPR nebo nějaký prostě jako webinář, kdy prostě opravdu jako si říkají, tak to bylo jako hrozně informací, co teď? Tak pojďme si říct, co teď, jo. Podle mého názoru je důležité si udělat nějaký plán akce, říct si, čím začnu, stanovit si priority. Tady tohle to jsou oblasti, které já takhle jako pracuji já. Nejprve je potřeba zmapovat současný stav, to znamená říci, kde všude máte osobní údaje, v jakých oblastech dochází k jejich zpracování, identifikovat si ty oblasti. Většinou vám to vyplivne základní dvě věci, to jsou nějaké marketingové databáze a vaši zaměstnanci. Potom, teprve až si identifikujete ty oblasti, tak je teprve možný začít dělat nějaká organizační, technická nebo bezpečnostní opatření, ke kterým jste podle toho zákona povinni jako správci a připravit se vlastně na to, že může přijít tedy kontrola ze strany Úřadu na ochranu osobních údajů, protože to je v podstatě to, proč to děláte. Jeden smysl je samozřejmě to, aby byly chráněny osobní údaje, které spravujete jako správce nebo zpracovatele, ale ten druhý rozměr je samozřejmě ten postih, který vám hrozí ze strany státní správy, a to je Úřad na ochranu osobních údajů. Tak to mapování současného stavu. Je potřeba, já to jako myslím si, že v běžném jako podnikání, pokud nejste nějaký jako kolos, tak si vystačíte prostě s běžným Excelem. Uděláte si tabulku, nebo já prostě dělám takovou jako tabulku, kterou si jako vyplňujeme s klientem a teď tam máme nějaké oblasti, jako ze kterých vycházíme. Většinou je to nějaký prodej produktů nebo poskytování služeb, ať už na e-shopu nebo i v kamenné prodejně. Většinou je to prostě zaměstnávání osob. Jsou tam potom, k tomu bych dodala, pokud je tam třeba ta kamenná prodejna nebo nějaké jako pracoviště, tak tam bývají jako kamerové systémy. To, že provozujete třeba webovou stránku, tak už jenom tím dochází ke zpracovávání osobních údajů. Takže tyhle ty všechny oblasti si takhle vydefinujete, zjistíte, jaké kategorie těch osobních údajů zpracováváte. To znamená, kde zpracováváte jméno, příjmení, akademický titul,
e-mailová adresa, mobil se zpracovává, doručovací adresa, ale taky transakční historie třeba těch zákazníků. Znamená, pokud ty zákazníci u vás nakupují, tak to, co nakupují v podstatě, pokud to jako spojíte s těmi ostatními identifikátory, tak je to osobní údaj. IP adresy, cookies, tohle to všechno jsou osobní údaje. A vy si jako definujete ty kategorie těch osobních údajů a přiřadíte si to k těm oblastem, které jste si identifikovali. Pak si jakoby řeknete, jaké používám nástroje, jaký používám software. Potřebuju všechny ty nástroje, potřebuju tady všude mít nalitý ty data. Je to opravdu to, co jako potřebuju. Jaké mám teda zpracovatele? Kdo je to ten zpracovatel pro vás? Že jo, tušíte asi, že to je prostě někdo, jako komu vy svěříte ty vaše osobní údaje, třeba svých zákazníků k dalšímu jako zpracovávání. Typicky je to pro vás mailingová agentura nebo nějaký prostě nástroj, nějaká aplikace. Odpovíte si na otázku taky, zda budete potřebovat pověřence na ochranu osobních údajů. Myslím si, že v drtivé většině případů ne. Jo, pověřenec si myslím, že se bude týkat opravdu jako subjektu, jejichž denním chlebem je zpracovávání osobních údajů. Protože ta činnost musí být hlavní a musí při ní docházet k systematickému a rozsáhlému monitorování chování těch subjektů údajů, těch osob. Typicky se říká, nemocnice musí mít pověřence, praktický lékař sám o sobě nemusí mít pověřence. Myslím si, že to nikdo ani neřekne nahlas, ale jako pokud by ta chyba byla, pokud by úřad přišel na kontrolu a zjistil by pochybení v tom, že jako subjekt máte mít pověřence a vy ho mít nebudete, domnívám se, že během prvního roku účinnosti GDPR to ani nebude prostě důvod k nějaké velké pokutě. Jo. To prostě úřad řekne, dobře, měli jste mít, nemáte, napravte v nějaké lhůtě, ustanovte a bude. Jo. Není to podle mě tak jako důležitá věc. Tak, teď vám prostě vyjde ten přehled těch oblastí a těch kategorií údajů, které zpracováváte. Většinou jsou to tedy ty databáze klientů, zákazníků, obchodní partnery máte třeba v nějakém CRMku, že jo, potom zaměstnanecká agenda, budete mít seznam těch aplikací, které používáte, nástrojů. A s tím se vám bude pojit potom vlastně i jakoby nějaká agenda těch smluv, které budete mít třeba s těmi jako partnery, který pro vás zpracovávají osobní údaje. Jsou v pozici těch zpracovatelů. Já jako razím heslo, že pokud vám chce někdo prodávat své služby a dochází přitom ke zpracování osobních údajů, tak by asi pro vás měl mít tu zpracovatelskou smlouvu připravenou a vy už jenom jako zrevidujete a kontrolujete toho svého zpracovatele, zda jak si odpovídá. Určíte si priority. Já doporučuji začínat tam, kde prostě je pro vás největší míra rizika té pokuty a to se přímo jakoby vztahuje na to, jak vy můžete ohrozit ty lidi, jejichž data prostě vztahujete. Doporučuji začít tím, co je nejvíc vidět. To znamená prostě to, co máte na webu, udělat si prostě pořádek tak nějak navenek. Ať prostě aspoň vypadáte, že v tom je pořádek. E-mailing je jeden příklad za všechny, to prostě úřad kontroluje hodně rád, oni to jako umí. Teď vždycky, je to teďka jako diskutované téma, lidi prostě mají jako strach o své databáze a myslí si, že prostě budou muset všechny smazat a myslí si hlavně, že GDPR je jenom o e-mailingu a jenom o tom mít nějaký souhlas, to je takové jako obecné povědomí. Jako. No, není to tak, je potřeba pracovat s těmi právními tituly, které máte ke zpracování osobních údajů. Komu můžu posílat newsletter? To asi víte. Je to ten, kdo vám dal souhlas, anebo je to váš zákazník, že jo? A pokud prostě budete mít tu databázi, tak svoji, tak se na ní podívám a zjistím, aha, takže tady posílám svým zákazníkům. Potřebuju znova od nich získávat souhlas? Já si myslím, že ne, protože prostě jsou to vaši zákazníci. Dotaz? Zákazník je ten, co u mě jednou nakoupil, anebo ten, co u mě nakupuje každou chvíli, anebo ten, co se mnou má nějakou smlouvu, že mu něco dodává. Všichni. Jakmile já někde na nějakém e-shopu nakoupím, tak se stávám zákazníkem toho e-shopu a tím pádem
má ten e-shop možnost v rámci oprávněného zájmu posílat mu služby? V podstatě ano, ale pokud, hned se k vám dostanu, ale pokud vy třeba dříve nevyslovíte, že to nechcete. To znamená, ukážu vám za chvilku, může to tak být, že prostě vy už ten nesouhlas můžete vyjádřit dřív. Je to samozřejmě ještě i za splnění dalších podmínek, a to například toho, že to zboží musí být obdobné jakoby tomu, to propagované zboží potom v tom dalším newsletteru musí být obdobné tomu, co jste si nakoupil. To znamená, není možný si na Alze koupit parfém a druhý den vám přijde newsletter na sekačku na trávu, tak to je špatně samozřejmě, jo? To byste vyhodnotilo jako spam. A současně vy ještě musíte mít možnost se vždycky jednoduše odhlásit v každém tom newsletteru. Tam byl dotaz? Takže, když to řeknu, když mi pak z Alze přijde reklama na parfém a sekačku, špatně. To ne. Není to v pořádku. Protože ten zákon, který řeší vlastně podobu obchodního sdělení, to znamená e-mail, SMS-ka, je zákon, to není GDPR, to se řeší jako v separé právním předpisu, a ten říká, buď prostě jsou to lidi, kteří vám dali souhlas, anebo jsou to vaši zákazníci, ale za předpokladu, že vy propagujete obdobné zboží a služby a za předpokladu, že nevyslovili nesouhlas už jakoby předtím. Jo, rozumíme si. Takže vy si prostě kontrolujete tu vaši databázi, se dostanu k vám, a zjistíte, tak mám tady nějaký lidi, který spravuju jenom na základě souhlasu, a nějaký lidi, kteří jsou moji klienti. Tam, kde jsou moji klienti, tam nepotřebuju je znovu aktivovat, jo? Tak, tady byl dotaz. Nějaká ta časovost, po jakou dobu je to vedeno jako oprávněný režim? Protože i tam občas, když se jako v jiných akcích, tak se mluví, budu to zpracovat po dobu. Ano, samozřejmě. Tak jako není možný zpracovávat data do šuplíku a není možný je zpracovávat po neomezeně možnou dobu. To je pravda. Takže je potřeba, většina lidí to prostě doteď nedělala, i když jako to tak mělo být, je potřeba si tu dobu toho zpracování nějakým způsobem stanovit. Zase, použiju selský rozum. Pokud máte v databázi lidi, kteří s váma vůbec nekomunikují, 3 roky vám neotevřeli newsletter a vy třeba jakoby, ale před těma 3 lety něco třeba nakoupili, takže vy byste teoreticky jako ten oprávněný zájem ještě jako ustáli, tak si položím otázku, je to důležité mít takový kontakt jako v databázi? Tady jako kolegové z Ecomailu by mě určitě nepochválili, protože by jako, protože samozřejmě jako oni nechtějí, aby se databáze třeba jako stenčovala, že jo, ale jako pro vás je to prostě kontakt, za který platíte, on vás něco stojí třeba v té databázi. Ale je to pro vás jako, je to opravdu ta, je to ten kontakt, který bude u vás nakupovat, který jako pro vás k něčemu bude? Já se domnívám, že ne. Takže smazat. No, obecně v tom online světě platí prostě ty 3 roky. Já jako radím nechat si tam třeba 3 roky od posledního nákupu. Jo, nemusí to být prostě, jo, ať se vám to jako hýbe. Něco takového. Tady mám prostě ten klasický objednávkový formulář, ono to tady není moc vidět, ale tady klasicky bývá souhlasím s obchodními podmínkami. A pak je tam nějaká informace o tom, jak se zpracovávají osobní údaje. Jo, to samozřejmě může být ta formulace mnohem košatější. Třeba chcete se dozvědět, jak bude nakládáno s osobními údaji, který nám tady jakoby sdělujete, tak si přečtěte tady naše zásady ochrany osobních údajů. Proč tam nemám to zaškrtítko? Proč tam nemám prostě to, že ten zákazník s tím vyslovuje souhlas, s tím, že zpracováváte tyhle ty údaje? Tím, že už je zadává. Protože on tady zadává a vy zpracováváte ty osobní údaje na základě právního titulu plnění smlouvy. Vy prostě, abyste mohli uzavřít tu kupní smlouvu, abyste mu mohli zboží doručit, aby v dopravce ho mohl kontaktovat, tak tam vyplňuje tyhle ty údaje. Doporučuju tam dát si ty otazníčky a třeba, jakoby, abyste bylo fakt jako vzorný, takže prostě on, když už třeba na to najede, tak už mu to vysvětlíte. E-mail prostě tady zpracováváme proto, protože vás chceme kontaktovat, prostě tady jako s potvrzením objednávky, a současně nám tady vzniká oprávněný zájem na tom vám posílat newsletter. Třeba telefon vám tady dáváte proto, protože ho předáváme dopravci a dopravce vás bude prostě jako kontaktovat. Nemusí být, stačí prostě potom si tu informaci dát tady do těch zásad ochrany osobních údajů a toho zákazníka informovat. Může se stát, že v některých případech tady ten souhlas ale bude, že někdy prostě se vám bude hodit, aby ten zákazník už vám v tuhle chvíli tady odkliknul souhlas. Kdy to prosím vás bude? Ví to někdo? Bude to ve chvíli, kdy vy budete chtít dělat nějaké větší marketingové parádičky, na které už ale ten souhlas budete potřebovat. Například
děláte remarketing, že jo? Takže budete chtít prostě toho zákazníka špehovat prostě na webu a zobrazovat mu reklamu napříč weby, případně prostě vzít ten jeho e-mail a pěkně si ho nahrát do Facebooku. Takže na to už ale potřebujete souhlas. Takže v tom případě doporučuji si pak tady dát opravdu to zaškrtítko pro souhlas, kdy ale mu to zase vysvětlíte a řeknete, souhlasím s dodatečným zpracováním svých osobních údajů za účelem personalizovaného cílení reklamy, třeba. No? Klasicky, ty kontakty pro e-mailing získáváte tedy buď takhle od těch zákazníků, anebo to může být na základě souhlasu, kdy prostě někde nabídnete nějakou akci, vyskočí pěkný pop-up a lidi vám zadají takhle e-mail. Tady mám nějaké přihlášení k odběru, kdy opravdu ten člověk pouze zadá e-mail, křestní jméno, zmáčkne odebírat novinky. Tady vidíte, že ho informujeme kolikrát týdně. A tady je ještě informace, já nevím, jestli to všechno vidíte hezky. A tady je informace o tom, jak s jeho osobními údaji, který tady zadá, bude nakládáno. Kdo si myslí, že takhle je to správně a takhle by to mohlo být i jako s ohledem na GDPR? A kde by to zaškrtávátko mělo být? No, on musí aktivně ten souhlas, pokud jim udělit, že? Mm-hmm. Musí něco zatrhnout někde. A takže podle vás nestačí, že tady zmáčkne? No, chce... Tohle přeci musí být double opt-in, ne? Tam by mu měl poslat se mail a tam by teprve měl potvrdit, že ty novinky chce odebírat. Pravda, pravda, ale tak to není vyloučeno. Tady to třeba jako může být, může být. Já si teda stojím za tím, že takhle to v pohodě úplně může být. Je to proto, protože ten souhlas se zpracováním osobních údajů za účelem zasílání obchodního sdělení nemusí být výslovný. Ten souhlas musí být výslovný jedině tehdy, pokud zpracováváte citlivé osobní údaje. Citlivé osobní údaje jsou potom jakoby vymezeny v GDPR taxativně. Jsou to ty, které jsou tam uvedeny a ne jiné. Jsou to například osobní údaje o zdravotním stavu, politickém, filozofickém přesvědčení a tak dále. Pokud vám ale někdo dává e-mail a vy mu tady říkáte, budeme ti posílat obchodní sdělení, ale budeme ti ho posílat maximálně jednou týdně, tak tady z těch okolností je tak zřejmé prostě, k čemu ten e-mail tam ten člověk zadává, že už tady nemusí být žádné zaškrtítko. Protože to zaškrtítko by ten člověk stejně musel zaškrtnout povinně, jinak by to nefungovalo, což nedává smysl. Takže tady prostě úplně stačí, ale je potřeba, aby z těch okolností bylo zřejmé, že je to prostě zadání toho e-mailu za účelem zasílání obchodních sdělení a aby ten zákazník byl informován o tom, co se bude s tím jeho osobním údajem dít. A to uděláte vlastně odkazem na nějaké jako zásady zpracování osobních údajů. A tady u toho jenom nemusí být ta časovost, jako tam nemusí být, na jak dlouho si ho ukládáme v databáze? No ano, musí, ale to právě uděláte vždycky tady v těch zásadách. Jo, pokud budete chtít prostě, tak samozřejmě to můžete už uvést jako tam, ale myslím si, že to není jako potřeba takhle dopodrobna. Tady klasicky už třeba jako chcete zase, jo, může to vypadat i takhle. A tady jsme teda u toho double opt-inu, co už tady byl zmíněn. Pokud, ano. Jenom to předtím, tak tam nepotřebuje to zaškrtávátko, když to je za účelem slevy vlastně. Je. Když to vysvětli, že jste za účelem jako slevy, tak já tam dávám e-mail, aby mi přišel jenom sleva. Ano. Ale nechci vlastně udělat, co vlastně mě dal. Ale tady to píšeme, jo? Tady píšeme, získáte slevu a budeme vám posílat tipy na originální dárky a speciální výhody. Takže já jsem vlastně nucený to souhlasit s tím, že budu muset ještě další tipy. Ale vy si můžete nakoupit i bez slevy, jako úplně v pohodě. Ne. Jako vy prostě můžete jít a nakoupit si a prostě nikdo vám jako nic nenutí. Ale pokud chcete prostě slevu, jako vás nemůže nikdo nutit dávat někomu slevu. To prostě je jako... Já tak jako za tímhle si stojím, že prostě pokud nabízíte nějakou pozitivní výhodu, ale něco, co je opravdová výhoda, jo, musí to být jako tržně prostě prokazatelná výhoda, o tom si můžeme pak jako popovídat, tak jde o to, aby prostě ta byla opravdová jako výhoda, ten člověk to může klidně zavřít tohle okno a jít si nakoupit, to je jeho problém, ale pokud vám dá osobní údaj a osobní údaj má, ten e-mail pro vás má cenu 100 korun tady, tak vy mu pošlete 100 korun, ale současně je dobrý ho teda informovat o tom, že mu budete přesně ještě něco posílat. Čili kdybyste tady dali
my vám pošleme 100 korun, dej nám e-mail, tak ano, přesně, ten člověk bude mít, vy budete mít právo mu poslat 100 korun, ale už ho nebudete mít jako právo dál mu posílat ty newslettery. To samý. Ale ty e-booky, já bych se teda do toho nerada pouštěla, to je jako celkem... To podle mýho právě není pravda, protože všude jinde říkají, že ten e-book v tom okamžiku musí být jako někde dostupný na tom webu, mm-hmm. bez toho, abych já si zadal ten e-mail. Mm-hmm. Respektive, můžu zadat e-mail, ale pak jediný, co mi na ten e-mail může přijít, je ten e-book, nic jiného. Mm-hmm. Jo, já si myslím, jako já s tím úplně nesouhlasím, ale můžeme si o tom pak jako popovídat, jo. Já si myslím, že strašně záleží na situaci, prostě kdo ty e-booky nabízí, co je to za subjekt, jako. Pokud je to člověk, který prostě prodává e-booky běžně na tom svém webu a je to prostě pro něj jako ten denní chleba, je to pro něj to, čím se živí, třeba někomu radí, tak si myslím, že je tam rozdíl mezi tím, když třeba já prodávám kosmetiku a oblečení a budu někomu říkat, dej mě tady svůj e-mail za e-book, ve kterém ti poradím, jak se máš naličit a oblíct. Myslím si, že je mezi tím prostě rozdíl, jo? A jako pojďme dál, jo? Ještě dál, když teda nakoupím stejně, tak stejně už jsem zákazník, takže mu ten newsletter přijde i bez tý slevy, že jo? Pokud si nakoupíte, tak ano, ale spousta lidí třeba nenakoupí, jo, spousta lidí a... Když jsi to dal posledu, tak asi chci použít. Jo, takhle, jo. V podstatě ano, ale tady do těchhletěch okýnek vy si můžete právě dát ten souhlas i jakoby s těma dalšíma marketingovýma věcma, jo, kde už vám to ten oprávněný zájem jako u toho zákazníka prostě nepokryje. Takže proto se tady tohleto bude dál využívat, prostě bude. Jako to určitě doporučuji double opt-in všude tam, kde prostě sbíráte osobní údaje na základě souhlasu, ať už je to e-book sleva nebo cokoliv jiného. Podle mě není jiný způsob, jak si ověřit identitu držitele ty e-mailové adresy. To znamená ho informovat o tom, že pokud si nevleze do toho svého e-mailu, který zadal, a nepotvrdí prostě to, že chce být v té databázi, tak prostě do ní nespadne. Hotovo. Jo? Protože vy samozřejmě musíte zase splnit tu informační povinnost. Tu musíte prostě plnit vždycky. Vždycky prostě, když dojde k tomu, že budete zpracovávat osobní údaje, ať už to bude u svých zákazníků, u těch, u kterých budete plnit jako právní povinnosti, anebo u souhlasů, vždycky informační povinnost. Tady máme třeba vyřešenou tak, že potom v tom transakčním e-mailu, který přijde a řekne, jo, zadali jste tamhle e-mail, potvrďte nám to tady, pak vás až zařadíme, takhle se bude zacházet s vašimi osobními údaji, tady právě můžete informovat o tom, jak dlouho budete ten osobní údaj zpracovávat, za jakým účelem ho zpracováváte a podrobnosti zase hodíte někam do odkazu. Jednoduchý. Dotaz? Jo, info. A když mi ten e-mail dá jakoby osobně, třeba na prezenčku nebo na nějaký... Je to těžší prostě, ale je potřeba se s tím taky vypořádat. Tam musím taky mít debel. Je to těžší, ale mělo by to tak být. Já to doporučuji, prostě nějak si ten proces nastavit, aby tam byl. Ale protože i jakoby na tu prodejnu vám může přijít někdo, kdo tam prostě dá ten jako e-mail špatný, ale jako... Pojďme se zamyslet, jo. Tohle to je hlavně proto, aby vám prostě konkurence tam nenalila prostě z toho falešných e-mailů, který vy pak začnete prostě jako obesílat newsletterem a potom prostě oni vám to začnou označovat za spam a je to pro vás problém, že jo. Když budete jako na prodejně, tak je to hold jako těžší. Vám tam jako stokrát vyplnit lísteček, jo. Takže asi tak, jo, bych se nad tím zamyslela. Tak, teď jsme teda odešli od e-mailingu. Poněvadž prostě je to rychlá zběsilé, takže můžeme si pak o tom popovídat. Další oblasti marketingu. Remarketing, pokud děláte, tam budete potřebovat v některých případech prostě souhlas, ale v některých zase vystačíte s tím oprávněným zájmem. Je to prostě na hodně jako vašem posouzení. Personalizovaný obsah webových stránek, affiliate programy, tam všude se vás to dotkne. Co tady chci prosím vás jenom říct je to, že prostě tady je potřeba prostě dojít za svým PPCčkařem a pokud vám chce prodávat PPCčka, tak to bude prostě udělat tak, aby to prostě vyhovovalo GDPR. Takhle si to jako já myslím. Pokud chcete dělat personalizovaný obsah webových stránek, tak ať vám poradí váš jako UX prostě specialista.
cookies, častý dotaz, co teda mám teďka dělat. Takže to není žádná novinka. Tohle to tady prostě už je 10 let, prostě ta právní úprava ve směrnici, která se jmenuje e-privacy a teďka bude nahrazená nařízením e-privacy. A ta směrnice prostě řekla, že člověk, který, nebo provozovatel webu, který chce ukládat cookies na vašem zařízení, tak potřebuje k tomu váš souhlas. I český zákonodárce přišel a směrnici prostě předělal do právního předpisu tak, že říká, že je prostě o tom potřeba pouze informovat. Takže vám teďka momentálně stačí říct, jako tím, že prostě chodíte na můj web, tak tady prostě jako dochází k tomu ukládání cookies, dejte tady rozumím a nashledanou. Byli jste s tím v pohodě. Dotaz? Když nerozumím. Nový e-privacy, ale ještě za prvý není, ale za druhý zjednodušuje cookies. Ale starý e-privacy je. No starý jo. No. Ale tak pokud se budeme bavit o tom, co teda jako přijde, nevíme kdy. Ano. Tak tam to přece bude tak, že pokud jsou to cookies z toho webu, tak ano. Se nic zobrazovat vůbec nemusí. A pokud jsou to cizí cookies, třeba Google Analytics, ano. Tak tam je potřeba souhlas. Ano. V pohodě, s tím souhlasím, k tomu bych se dostala. Jde o to, že tato logika už tady byla, a už tady byla v podstatě před těma 10 lety v té směrnici. Ale jde o to, že prostě my v Česku jsme si to zase jakoby špatně, podle mého názoru špatně, předělali do naší právní úpravy, protože Evropská komise v tomhletom říká, že tady dokonce vydala takzvaný cookie consent kit, kterým vy si jako můžete nastavit prostě ten souhlas prostě na vašem webu. A jí říká, že prostě vy byste, pokud se teda budeme bavit o těch cookies, které podléhají prostě souhlasu, tak říká, že ten člověk by měl mít možnost dát opravdu jako souhlasím a nesouhlasím. To, jak s tím zamíchá nový nařízení e-privacy, jako teď se ukazuje, že to bude asi tak, že vás bude váš prohlížeč tlačit jednou za čas si prostě nastavit ukládání cookies na vašem zařízení. Ale to, jestli to tak bude, jak říkáte správně, to jako nevíme, protože to nařízení je v současné době v návrhu a byť jako řada zase jako poradců už teda jakoby říká, jak se jako zařídit, tak já bych jako to tak úplně jako jasně neviděla, protože za první prostě tady není prostě nařízení e-privacy není hotový a plus ještě GDPR v České republice doplní jako zákon na ochranu osobních údajů, který byl minulý rok už byl ve vládě, ale protože jako vláda má teďka jako spoustu jiných starostí, tak to jaksi jako vůbec neřeší. Tak, já jako co se tady toho týče, tak bych jako chtěla jenom říct tolik, že to bude zase prostě hodně o nějakým, jako o tom, že úřad chodí na kontrolu na základě podnětu. Nebudeme tomu říkat jinak, prostě budeme tomu říkat podnět. A pokud prostě se stane to, že vy si jako otevřete internet a teďka prostě všude vám budou říkat, prosím vás, přijďte, máte tam opuštěný košík a všude to na vás bude jako lítat, tak pak je jako s tím spíš jasný, že někoho naštvete a ten někdo to bude řešit a bude podávat podnět. Takže já radím jako spíš nějakou takovou jako umírněnost a trochu se zamyslet prostě i jako strategicky nad tím, jako, jak to jako udělat, aby když už teda nebudete mít všechny ty souhlasy, tak abyste aspoň jako nemotivovali někoho vás na tom úřadě naprášit. Tak. Asi tak. Zaměstnanci. To je prostě vás další jako pasáž, která prostě pokud máte zaměstnance, zpracováváte osobní údaje, zpracováváte je za účelem většinou teda plnění smlouvy nebo plnění právní povinnosti. Ale pak je tam ještě, pak jsou tam samozřejmě případy, kdy budete potřebovat jejich souhlas. Kdy budete potřebovat souhlas zaměstnance pro zpracování osobních údajů? Fotografie na web. Ano. Citlivý údaje. Pokud chcete zpracovávat citlivé údaje o svém zaměstnanci, tak taky ano. Vy je zpracováváte pro pracovní právě účely, to je jako legálně, tam je to výjimka. Pokud ano, pokud zákon říká, že takovýhle údaje máte zpracovávat, například prostě tehdy, myslím teďka ty citlivé, jo? Tam, pokud prostě vám zákon říká v určitých, protože, já nevím, tak budete mít sekretářku, tak jako myslíte si, že je jako legální zpracovávat například údaje o tom, já nevím, o jejím zdravotním stavu, jako? Tak jsem tam, jo, jsem tam, ne. Takže to je to pracovní lékařství, tak to zpracovávat musíte.
ZTP musíte vědět třeba, jestli je nebo není. Dobře, tak to jsou ale přesně ty případy, kdy vám to nějaký předpis říká prostě. A pokud vám nějaký předpis říká, zpracovávejte tyhle ty osobní údaje, tak pak jste v pohodě. Tak pak samozřejmě vám to říká nějaký předpis, plníte právní povinnost a nepotřebujete souhlas. Pokud ale někoho natočíte na firemní večírku a pak si to jako pověsíte na váš jako firemní Facebook nebo tady někde na stánku, tak byste měli od těch zaměstnanců mít souhlas. Dotaz tady někde byl? Jako když jedem na team building a problém. Právě potřebuju prostě, problém. Jestli mají alergie, tak jako potřebuju souhlas. Tam asi ano. Tam ano. A problém u toho souhlasu je, že ten souhlas by měl být dán skutečně jakoby dobrovolně a měl by být udělen svobodně a má se za to, že pokud je tady tato nerovnováha stran, což u zaměstnance a zaměstnavatele je vždycky, tak ten souhlas není udělen platně. Takže jak z toho ven, že? Je to docela jednoduché, prostě je potřeba ten úřad, když přijde na kontrolu, tak zkoumá ten proces. Jak je u vás nastavený ten proces? Takže je dobrý, pokud už jakoby budete zpracovávat nějaké osobní údaje na základě souhlasu u svých zaměstnanců, aby ten proces byl takový jako svobodný, jo? Hele, prosím tě, budeme teďka tady dělat video na stánku, takže kdo chce, tak tady prostě může zůstat a my to tady jako natočíme, a kdo tam nechce být a nechce být zveřejněný, tak jde pryč. Třeba. Je tam prostě ano. Jenom jakoby, jakou formou musí být ten souhlas? Třeba zákon neříká, jakou formou musí být ten souhlas. Je to problém proto, protože takový úslovně udělený souhlas není moc dobře doložitelný. Nicméně i ten úřad, jako není potřeba se z toho jako hroutit a teď si říkat, že budeme všechno podepisovat všude, budeme mít ty papíry, jako teda. Jako ten úřad pak jako samozřejmě vždycky prověří ten proces a prověří to, jak to u vás prostě v té firmě chodí. A pokud prostě on přijde na to, že jako řekne, no jo, ale tak jako oni mi říkali, že prostě tady nemůžu pracovat, když prostě jim to tady jako nebudu tady někde vysat na webu, tak jsem tam prostě jako, ale v zásadě s tím teda moc nesouhlasím, no tak tak to bude samozřejmě asi špatně, že jo. Takže je to spíš jako na vás, na vašem zvážení, jakou máte firmní prostě kulturu, jak vycházíte s těmi lidmi a tak. Jako já, ano, samozřejmě je lepší mít na všechno papír. Jako doporučuju to, je to prostě pro nějakou případnou při, jako je to lepší. Ale jako zase, myslím si, že máte asi v životě a ve svém podnikání víc starostí, než to, jakoby si papírovat jako souhlasy zaměstnanců s tím, že dáte na Facebook, jo. Když tam bude teda jako to video a ten někdo chce odudělit ten souhlas, může. Takže já, když to video stáhnu, tak je všechno. Jako tam vidím, že tam prostě může dojít opravdu jako v té sporné situaci, kdy třeba pokud to bude video, kdy vy třeba vynaložíte značné množství prostředků na jeho tvorbu, dovedu si představit. A ty lidi vám dají souhlas, ty vaši zaměstnanci a pak řeknou, já už tam ale být nechci. Tak jako vy co, že jo, vy jako to všechno jako vyhodíte a řeknete si, no tak fajn, tak teďka dám dalších 50 tisíc někomu, kdo mě natočí super video. Jo, tak tam si dovedu představit, že si to před tím úřadem jako obhájíte tak, že prostě máte oprávněný zájem na tom dál zpracovávat tyhle ty osobní údaje. Je to ale hodně individuální tohleto a nemůžu to udělit tady, jako nemůžu to říct nějak obecně, jako nějakou obecnou radu, jo? To je na nějaké individuálnější posouzení. Určitě teda je to veškerá tam mzdová agenda, benefity, náborový proces, často se zapomíná, jo, lidi mají prostě životopisy prostě neúspěšných uchazečů, 2 roky v šuplíku. Je dobrý si to všechno popsat v nějaké jako interní směrnici, zaměstnance pravidelně školit a ty souhlasy, pokud je někde jako máte a víte, že je budete potřebovat, tak doporučuji si ty souhlasy teda obstarat. A to ale až tehdy, jako vy toho zaměstnance v podstatě jako přijmete, dáte mu stůl, počítač, všechno a pak řeknete, a je tady taková drobnost, tady s nějakýma věcma bychom potřebovali souhlas se zpracováním osobních údajů. Ale zase, ten souhlas potřebujete jenom tam, kde vám nesvědčí ten jiný právní titul. Rozumíme si? Jo? Příklad jeden za všechny, když jsem byla na gymnáziu, tak po mně chtěli souhlas se zpracováním osobních údajů, aby mě mohli udělat vysvědčení před XX lety. Ano, protože zase v Česku prostě ten zákon na ochranu osobních údajů zní tak, že říká, zpracovávat osobní údaje můžete, pokud máte souhlas, anebo pokud nastane některá z těchto situací. Češi ovšem to dočtou až jenom tam, kde jakoby zpracovat osobní údaje můžete tam, kde máte souhlas, tečka, dál nečtou. Takže pak jako logicky docházelo k tomu, že souhlasu bylo strašně nadužíváno, jo. Potřebovali na tom gymnáziu ten můj souhlas s tím? Nepotřebovali, protože samozřejmě jako jim svědčila ta právní povinnost. Oni prostě musí ze zákona zpracovat moje osobní údaje, aby mě mohli udělat jako vysvědčení, že jo. Jo? To samé je to s těma zaměstnancema.
pak bude teda potřeba si udělat nějakou jako dokumentaci a organizační opatření. Zákon říká, správce a zpracovatel prostě musí učinit prostě bezpečnostní a vidím vás, bezpečnostní a organizační opatření, a to taková, která jsou jaksi přiměřená, a to jednak jakoby té době, ve které žijeme, a jednak prostě těm nákladům, které na to máte vynaložit. To znamená, nikdo po vás nechce, abyste prostě celé své jmění teďka vrazili do GDPR, jo? Ale současně je potřeba mít ta data v bezpečí podle toho, jaké riziko, jako musíte se řídit tím, jak asi poškodím ty lidi, když mě uniknou ta data. Tak pokud uniknou data nějaké velké nemocnici, tak je to asi jako mnohem větší průšvih, než když unikne, než když uniknou data, já nevím, třeba prodejcům s psím žrádlem a lidi se doví teďka, že třeba Franta Novák kupuje kočičí a psí žrádlo. Tak je to prostě mnohem menší průšvih, než když jako uniknou takováhle data. Takže jako je logické, že prostě při tom běžném podnikání vy asi jako si ty data nějakým způsobem jako zabezpečíte, poradíte se, ale nebudete prostě do toho, že asi vrážet rozpočet prostě stejný jako nějaký telefonní operátor. Co doporučuju? Já se k vám dostanu. Já vím, to byl tam pan Zoru. Mít úplně jako vyšperkované zásady zpracování osobních údajů. Tam bych jako doporučila prostě rozebrat ten proces do šroubků. Prostě to tam mít a mít to prostě na webu a budete s tím hodně pracovat, jo, aby se to prostě dalo vrstvit a tak dál. Ano? Ty zásady, když pak třeba dělám jako veřejnou akci, máme mi třeba vytištěný... Můžete. Ty akce by byly vidět. Třeba... Jsou teda ty alergeny, prostě v restauraci jsou alergeny náhledu. Tak já budu na ty akci, tady jsou moje zásady. Jako nemusíte to nikde vystavovat, ale třeba je dobrý to mít k nahlídnutí, jako protože vy řeknete, ano, my to standardně děláme tak, že máme tady ty zásady třeba k nahlídnutí jako fyzicky, kdo chce, tak já mu je tady jako zpřístupním. A nebo třeba budete mít někde jenom odkaz, jako ziny. Hele, více se dozvíte zde. A ještě vás jsem, prosím vás, zapomněla. Jo. Byste chtěl dotat. Ty mluvila o tom, že máte všichni kvůli úspěšní kandidáty z CVčka. Já jsem třeba eviduju, protože se mi kolikrát lidi jako vyhlásí a pak to přestanu komunikovat nebo tohle a za rok se mi hlásí znova. Takhle, jako zákon neříká, prostě on vám nestanoví jakoby dobu, po kterou vy to můžete dělat, ale pokud to už po nějakou dobu děláte, tak je potřeba si to nějak obhájit a mít k tomu nějaký důvod, jo? Jako asi těžko vám projde mít ty životopisy 10 let někde evidovaný, protože proč? Ty data stejně projdou, jako to není jako, to vám neprojde, ale třeba jako dovedu si představit, že je obhajitelný říct, já mám prostě rok tady jako evidenci neúspěšných uchazečů přesně z tohohle důvodu. Jo, nejlepší je podle mě jako a takový jako nejvíc jako bezpečný a přesný je mít ty životopisy nebo těch neúspěšných uchazečů pouze po dobu, dokud neuběhne ta zkušební doba toho úspěšného uchazeče, jo? Že vy řeknete, já je mám prostě proto, abych se jim pak mohl jako ozvat. A je něco taky ještě jiného, mít třeba někde zapsaný jméno a příjmení a třeba telefon toho člověka v nějaké evidenci a mít jako v šuplíku celý ten životopis, jo? To je pak jako to pak jako by se nevejdete do té minimalizace, do té zásady minimalizace, protože tam přesně zpracováváte kategorie, které už nepotřebujete. Jo? Tak, zpracovatelské smlouvy. Pokud jste v pozici zpracovatele, tak jako je potřeba tu zpracovatelskou smlouvu připravit si ji pro svoje zákazníky. Pokud jste v pozici správce a používáte zpracovatele, tak pak ty by vám ji měli jako nabídnout. A vy byste jako správce, jste zodpovědní za to, že ta smlouva bude v pohodě, že bude vyhovovat těm zákonným požadavkům, protože to je vaše zodpovědnost kontrolovat svoje zpracovatele. Zaměstnance si ošetříte v nějaké vnitřní směrnici a záznamy o činnostech zpracování už má úřad na webu teďka nově, záznamy o činnostech zpracování dělají prostě všichni, jo? Takže všichni, co jsou v pozici správce, budou mít záznamy o činnostech zpracování. Zase já si vystačím opravdu jako s obyčejným Excelem, kde si prostě popíšete ty činnosti, při kterých zpracováváte osobní údaje. Jednoduchý. Můžu dotaz? Určitě. Nějaká pracovní skupina, nevím teďko, tak nevím, jestli třeba se teď něco změnilo v posledních, řekněme, týdnech. Ano. Ale řešilo se výjimky pro malé a střední firmy právě s ohledem na ty záznamy o činnostech zpracování. Není to nějaký postup? Nemyslím si, protože jsem se předevčírem dívala právě na stránky úřadu našeho, jako, nevím, jak jako pracovní skupina 29, jestli něco jako nevyřešila, to nevím, ale úřad, jako český úřad pro naše české prostředí, má teďka na svém webu sekci GDPR stručně nebo něco takového a tam má záznamy o činnostech zpracování, pomlčka všichni. Jasný. Tak je to pravda, ale...
právě, že oni vymyslí ty výjimky, tak je nemyslí. Možná, že je vymyslí, ale já si nemyslím, že u nás to projde, protože jako tohle to je dokument, do kterého oni, když přijdou na kontrolu, tak šáhnou jako první. Protože to je to, co je navede prostě na to, co vy všechno děláte, že jo? Jo, takže to prostě oni podle toho pojedou jako podle myšlenkové mapy a podle toho si prostě vyžádají přístupy do těch systémů, který máte a jako hotovo. Jo. Tady tyhle ty věci si myslím, že můžeme přeskočit, ale jediný co, posouzení vlivů nebudete dělat, si myslím, kodexy chování, to vůbec jako, ale myslím si, že co bude ještě dobrý mít nastavený, je nějaký proces v případě úniku dat, jo, nastavit si nějakou, nějaký dopis vzorový, který budete mít připravený pro případ, že vám ty data někde utečou, tak vy jste povinný to hlásit úřadu do 72 hodin, se jako nabonzovat, zase jako v případě, já vás vidím, že, jako ty, že ten únik může nějakým způsobem ohrozit ty práva a svobody těch osob, jejichž data zpracováváte. Pokud ztratíte flešku, tak se samozřejmě asi jako, jako měli byste, ale jako myslím si, že to není důvod, je možná lepší vyčkat a ještě ji třeba hledat, jo, třeba se jako najde, jo, než, jako, než se jako do 72 hodin jako nabonzovat. Ale jako pokud se opravdu jako stane něco jako závažnějšího, tak je potřeba to jako nahlásit. Takže pokud byste to tutlali a ten úřad by se to pak dověděl, tak je to prostě přitěžující okolnost potom pro to další řízení. Tady mám jenom kategorie prostě věcí, tu prezentaci budete mít asi jako k dispozici. Zpracovatelská smlouva. Je to jako velmi jako teďka takové diskutované téma. Já jenom jako k tomu řeknu jedinou věc. Není nutný to mít vytištěný a podepsaný. Prosím vás, tady jako do e-mailu chodili teďka stovky dotazů, prostě kdy, nebo stovky, desítky, protože a lidi chtěli, aby jsme jim poslali obchodní podmínky podepsaný a vytištěný. A teď mě docela dlouho mě trvalo, než mi došlo, co se děje, protože oni si mysleli, že to je ta zpracovatelská smlouva, kterou teda budou mít jako podepsanou vytištěnou, takže takhle by se ty lidi asi dělali i s Facebookem, jako, nebo já nevím, prostě. Takže to ne, jo, stačí ta smlouva, musí být písemně, to ano, ale stačí, pokud je uzavřena elektronicky, to znamená úplně stejně, jako když si něco koupíte na internetu, jo. Tak, předávání do třetích zemí, s tím se jako můžete stát, a to proto, že prostě třeba používáte nějaké nástroje, které nejsou úplně z Evropské unie, tak je prostě potřeba si jako vždycky prověřit, ve které zemi ty data budou. Pokud jsou v USA, tak to obecně problém není, nebo aspoň formálně to problém není, protože tady máme prostě nějaké jako, uspořádání, kterému se říká Privacy Shield, a je to prostě jakoby smlouva, která definuje vztah mezi Evropou a Amerikou na ochranu osobních údajů, a úřad řekl, že jakoby ta společnost, která je americká a která jede v tomhletom režimu Privacy Shield, tak je v pohodě. A to je právě ta, to je právě tady ta dvojka rozhodnutí Evropské komise o odpovídající ochraně, k čemuž se pak přihlásil i náš český úřad. Jo? Takže jenom jakoby to říkám tady jako pro ty americké entity. Standardní smluvní doložky, to jsou takové smluvní doložky, které Evropská komise schválila a používá je řada takových jako větších hráčů, kteří to mají jako v podstatě jako součást svých smluvních podmínek. Ani nevíte, že jste to třeba odklikli, ale prostě máte to tam a je to v pohodě. Jo? Myslím si, že to má typicky Microsoft, Amazon. Prostě to asi dá. Jo, Privacy Shield, takže pokud používám něco amerického, tak se podívám, jestli ta společnost co mě deklaruje. Jestli mě říká, jako my budeme zpracovávat osobní údaje podle GDPR a jsme tady součástí prostě Privacy Shield, tak si myslím, že by vám to jako před úřadem, že byste prostě měli úplně v pohodě obstát. Bezpečnostní a technická opatření. Často se lidi ptají. Takže teďka musím všechno pseudonymizovat, šifrovat, zamykat a už prostě nemůžu jít ani na záchod, když budu mít fakturu na stole, jo? Ne. Takže zákon jako říká, prostě vy jako správci nebo zpracovatelé musíte teda udělat tady tyhle ty bezpečnostní a technické opatření, aby nedocházelo k únikům osobních údajů, které spravujete. Nicméně musí to být opravdu jako přiměřeně podle míry rizika a podle výše nákladů. To tady jako opakuji. Jako příklad, potom právě jakoby říká, například to můžou být tyhle ty pseudonymizace, například to může být to šifrování, například, to znamená, někomu se to hodí a někomu ne, a to už je pak jako na vás. Jo? Je potřeba si opatřit nějaké, to jsou ty technická opatření, že říct si, kde mám ty data uložená, jak je mám chráněná, jestli jsou ty servery bezpečné, jestli mají zaměstnanci počítače chráněné nějakým jako antivirem, a pokud tam má nějaké databáze, které jsou, nebo osobní údaje, které zpracováváte v nějaké papírové formě, tak jako doporučuju pořídit si nějakou uzamykatelnou skříň a alespoň tvrdit,
že prostě standardně ty data jsou tam. Jo, nic by nemělo být jenom tak jako volně někde, pokud jsou to osobní údaje, jo? Pokud jsou to nějaké, jako, pokud jsou to nějaké evidence třeba. Tady tohleto je dobrý si popsat do nějaké vnitřní politiky, kterou budete prostě ve firmě následovat, ano? Takže uzavřená kancelář nestačí, musí být ještě uzavřená skříň. Mělo by to tak být, ano, protože vy vlastně jako nevíte, pokud jsou to nějaké větší třeba kanceláře, tak příklad, takový jako absurdní, ale je to příklad, je to jako jedno z rozhodnutí úřadu, kdy oni říkali, ztratili se nějaký data, takhle přesně v kanceláři a úřad prošetřoval, jaká je vnitřní politika prostě nakládání s těmi osobními údaji. A teď ten subjekt tam měl napsáno, že všichni jsou povinni se, když se potkají jako na chodbě a tak, tak jsou povinni se zdravit. A prostě je to tam proto, že když prostě přijde nějaký jako, nebo že vysledovali, že když přijde nějaký cizí element prostě do té kanceláře, do toho prostředí, tak nezdraví prostě, tak jako sklopí prostě oči a nezdraví, jo. Nebo třeba to může být nějaký cizinec, který neumí jako náš pozdrav. A úřad prostě pokutu nedal, protože řekl, vidíte, tady prostě měli jako, měli prostě opatření, třeba jedno z opatření, jako ve vnitřní jako politice a a přesto se teda ten únik stal, přesto se pochybení stalo, ale pokutu nedám. Protože si to prostě ošetřili a udělali jako všechno, co měli. Jo? Asi tak. Jaký objem přístupu k tomu klíči nebo počtu zaměstnanců nějak definovali? To je... Všichni ten klíč, ale hlavně, že je to zamčený. Ne, to určitě ne. Jako mělo by to být vždycky tak, že ne všichni mají přístup ke všemu. A musí to být v těch podmínkách definováno. A mělo by to být v těch podmínkách nebo v té směrnice. Já obvykle tam dávám jakoby jednak nějaká pravidla pro tvorbu hesel. Někdo na to používá nějaký software, někdo to, jako je to jako individuální, jo? Můžu se zeptat těm skříním, tak já mám třeba faktury za 20 let, tak já jich mám plnou místnost, tak já nemám skříň, že to nejde. Prostě ano, tak ale, ano, ale taky jako úřad říká, že prostě jakoby se to týká hlavně těch evidencí, jo? Pokud prostě, pokud máte jako uzamykatelný nějaký sklad, kde archivujete, tak je to asi v pořádku, ale jde o to, abyste třeba ten klíč pak měli jenom vy a třeba nějaká oprávněná osoba, která tam opravdu potřebuje chodit. Proč by ten klíč měl mít někdo, já nevím, kdo se vám stará o, já nevím co, třeba. Tak pokud ho má uklízečka, protože máte pocit, že tam... No, nevím, jo, tak ano, ale tak musíte si to prostě obhájit, jo, musíte si to před úřadem prostě obhájit. A pak jako je otázka, zda úřad řekne, jako jo, to je v pohodě, anebo třeba taky řekne, že ne, že jste si prostě měl udělat archiv někde, kde prostě není výlevka, hotovo, jako jo. To je prostě na vás, jo. Úřad, nicméně úřad pro mě, odpovím, úřad je prostě opravdu jako orgán, jo, končíme, takhle, dobrý, budeme končit. Úřad je opravdu jako rozumný, nefunguje jako jiné některé instituce, které fungují jako výběrčí výpalného. Je to opravdu tak, že oni, myslím si, že třeba i přijdou a dají vám třeba lhůtu k nápravě. A vy prostě, jako oni vám de facto řeknou, tady to děláte špatně a tady máte třeba lhůtu na to napravit. A vy to napravíte a bude to třeba v pohodě i bez pokuty. Jako není to fakt, opravdu to nefunguje tak, že teďka prostě 25. května přijde úřad a všem dá pokutu 20 milionů eur. Nesmysl. Ty pokuty jsou tam prostě pro celou Evropskou unii. To znamená, že je jasné, že v Německu se bude asi jako pokutovat v jiné výši než tady. Když vám v Německu můžou zabavit auto na dálnici, protože to pro ně zase není taková položka, tak tady je to prostě jinak, že jo? A to je úplně stejná, je to úplně stejný vztah, jo? Takže není potřeba, si myslím, se nějak jako úplně hroutit. No, ty sankce opravdu musí být přiměřené, účinné, odrazující, ale nesmí být likvidační. To si myslím, že je taková jako základní věc. Nicméně je tam opravdu jako objektivní odpovědnost správce a zpracovatele, což je zase věc, který by se člověk jako měl trochu děsit, protože oni jako neskoumají vaše zavinění. Oni se jako neptají, jako jak se to stalo a kdo to zavinil. Oni prostě řeknou, je tady pochybení a buď se to vysvětlí, anebo ne, ale pokud je tam pochybení a je to na pokutu, tak tu pokutu prostě udělí. Jo? Tady mám ještě takový jako vtípek, který jsem si vypočila z GDPR Tunes a je to fakt tak, že pokud vám bude někdo teďka nabízet nějaký certifikát, tak tady v podstatě není
subjekt, který by byl oprávněn vám ten certifikát udělit. Mě se jako ptají klienti a budu mít nějaký certifikát. Říkám, ale jo, já vám ho vytisknu, zalaminuju, jako v pohodě. Ale je to k ničemu. Jo? Čeká se prostě vůbec na to, až budeme mít fakt nějakou instituci, která bude moct jako další instituce certifikovat. Asi tak. Ty badge po GDPR ready, to je jako hezký, ale... Nic to neznamená. Jo, je to jako, a teď si trošku jako přihřeju svoji vlastní polivčičku, pokud si přijdete, jako GDPR je komplexní řešení, nestačí si dojít za advokátem, protože já vám připravím dokumentaci, super, budete mít na všechno papír, ale jako pak tam zbyde spousta práce pro vás ještě, nebo často tam zbyde spousta práce pro právě jako vaše ajťáky, programátory, nějaký jako lidi, kteří jako vám udělají tu technickou stránku věci. A pokud vám někdo nabízí, si myslím, jako nějaké komplexní řešení, tak je to jako šampon dva v jednom, prostě nefunguje. Pokud ale chcete si nechat zpracovat ty papíry, tak tam bych jako doporučila jít opravdu za nějakým advokátem, protože advokát je jako jediná osoba, která je oprávněna udílet právní poradenství a která je ze zákona pojištěná pro případ prostě té nesprávné rady. A ostatní subjekty, které se tak jako tváří, tak pokud vlastně jako se pak něco stane a vy dostanete pokutu, tak si myslím, že s vymáháním potom nějak jako odpovědnosti jich je to jako velmi na štíru. Takže nezbývá, než vám jako říct, abyste jako pečlivě vybírali jako své poradce nebo vůbec jako co, jak se teďka jako s ním poprat. A to je teda všechno, pojďme to společně probrat, abyste se s tím mohli poprat, a to je ode mě všechno.